Ahoj lidi, dneska je tady s váma Eliška a druhá Eliška. A dneska tohle bude moje první video, tak doufám, že se vám bude líbit. Tak jdeme na to. Tak a teď vám vysvětlím, jak bude probíhat ta hra. Tak já si sem takhle vkročím. Takže máme tady kečup, mlíko. Padá to všechno, pomoc. Dobrý. Pomerančový džus a moc jablečnej. Ježiš, nevím, že to padá. Tak jo, tady máme granátový džus, nebo ne, to je sirup prostě. A citronku. Tak a prostě třeba Eliška si vylosuje kečup, poslepu samozřejmě, a prostě si to nalije do skleničky. Pak si třeba vylosuju já mlíko, naliju si to do skleničky a takhle to bude. Prostě to pochopíte, až budeme hrát, jo? Tak zatím čau. Tak a my už budeme hrát. Tak jo, střihneme si kámen, nůžky, kdo bude hrát první. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže hraješ první. Tak jo, zavři oči. A počkej, já ti to musím promíchat, otoč se, tamhle se otoč, takhle. Ti to promíchám. Promíchám ti to. Tak, můžeš. Tak, a máme ne, ať hned schodíš hlavně skleničky. Já ti držím oči, aby... Tak jo. Jeden. Máš? granátový, tak já mám granátový syrup. Tak jo, tady máš. Já si to naliju do skleničky. Dobře. Kolik tak zhruba? Malinko asi to bude stačit. Nevím, stačí. No, ještě víc. To víc. Stačí? Jo, to stačí. Má tam toho málo, asi to nevidíte. Jo, asi jo. To je jedno. Tak jo, tady to má. Mi to promíchej. Tak já ti to promíchám. Tak to prostě promícháme. Tak, a ty můžeš. Tak jo. Tak a máš pomerančový džus. Ale to není špatný. Není. Lidi, to by nemuselo být špatný. Pokud si pak nevylosuješ každopádně kečup, jo? No to nejde otevřít. Počkej, to musíš tady takhle, jak je tady víčko Nebo hodí. počkej. Počkej. Už, díky. Já se napiju, než to bude hnus. Tak. Toto věc je sladký, protože jsi tam toho dala míň. Tak jo, teď si vybírá zase Eliško. Zavři oči. Může se vylosu kečup. Třeba jo. Tak, podle mě promícháno. Tak. Losuj. Máš? Kečup! Putinka, ne! Takže si tam dej kečup, laskavě si tam dej kečup. Já se napiju, než to bude hnusný. Pomerančový džus si dej. mi kolik. Fuj, to stáčí. Ty jsi tam toho dal strašně moc. Hele lidi, jako vy to necítíte, ale to smrdí. To smrdí jak něco. A jako vypadá to třeba, jak máte gumový medvídky, tak to rozpustíte. Ne, nevypadá to tak. Ne, je to prostě kakamita. Je to kakamita. Já vím, jak se to říká. Tak jo, teď ti to vrátím zpátky a teď já jdu na druhý. Jdeš na druhý kolo, viď? A jdu na druhý kolo. Tak mi to zamíchej. Fajn. Já to zamíchám. Doufejme, že to bude dobrý. Já myslím, že můžeš.
Tak jo. Tak tady nic není. Pomerančový džus? Ale to už jsem si vybrala, takže musíme ještě jednou. Já to ještě jednou zamíchám. Ach jo, to je strašný tohleto. Můžem. Ne, já mám kečup. A do pomerančového džusu lidi, to jako nevím, jakože jak bude chutnat syrup s tím samotnej, bych potřeba něco, jako ne. Ty jsi tam toho dala. Fuj. Fuj. Já jsem se tam dal tak stejně. Fuj. Lidi mi to je. Lidi, to je hnus. To je hnus. Plekakamita. To je hnus. A smrdí to. To moje Jako tak. škoda, že to necítíte, ale to je fakt humus. Tak jo. Tak, teď si zase vybírám já. Já potřebuji něco tekutýho. Já to mám samý takový jenom. Padá nám ubrus. Tak jo, já to zamíchám. Nám furt padá ubrus. To musíme něčím připevnit. Počkej, už to je připevněný, tak.